Ahoj dámy a pánové, vítám vás u dnešního videa. V dnešním videu si zahrajeme hru jménem Flamerinche. Jak už jméno hry napovídá, tak tady prostě budeme chytat slimíky. Tak, a hned mi to tady říká, abych zkoušel vysávat pravým tlačítkem. Každopádně, pokud byste z hry chtěli více videí, tak nezapomeňte hodit like, odběr a aby vám nic neuteklo, tak nezapomeňte i na zvoneček. Tak, já si tady pochytám pár malých růžových slimíků, pink slime, bubble fruity, taky. Teď si taky nazběrám hodně, já už jsem tuhle hru kdysi hrál. A nepamatuju si to tak moc, nějaký základ. Takže kdybych něco dělal špatně, tak mi ještě tak komentář opravdu. Tak, jdeme si dát naše slimíky do, říkáme tomu, provizorní ohrádka. A co pak toto vidím, nějaký malý slimíci se chtějí dostat ke mně domů. To ty bys to tady vyžral, kdybych ten měl farmovit. No já vím, že jo. Se spíš jahodu. Aha. Nerva. Tak neházím vás sem. Dávám sem mrkvičky. Pamatuju si, že pink slimové jedí. Myslím, že už. Poveru si porty. Aha. Slimíky vyplivnem potom. Ale to co až. Pořádku. Pokaž jaká je cena. 10, ale to v plus. No a špatný to není, ale může to být třeba i lepší. Nejlepší cena je myslím 15-20. A to je fakt jakože nejlepší, nejlepší. A prodáme ještě tohleto. Tak, teď by to chtělo zpátky vyplynout slimíky. Bum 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 bum. Port. Z hodí mám smutný Bogofroid a karotku. Dostal jsem nějaký nový mail a mám jít prodat slime lorty. Jop, jop, to už jsem taky splnil. Tak, to je about covers basic. To všechno mám. Vyplňujeme ještě jednoho slimíka. Tak, teď by byl čas trošičku poupgradovat, když mám nějaký ty prašouky. Ečko, co bych chtěl? No určitě high walls. To budou potřeba. Tak, jdeme hledat další. Aby jsme je mohli zmutovat. Normálně zmutovat. To se z nich mutanti. Ale vidí to, jak se hezky poskakují, já bych si s nima chtěl trošku pomozli. Ten, kdo řekne, že nejsou roztomilí, sám neví, co je roztomil. Víš, ho chtěl strašně pohladit. Ten lucky slime, nejde to, ale maso. Taky bojuju. Moje zmiznu. Ale čikadu, nebo li pořádku nějaký. Jo, nechám. Radky. Měl jsem štěstí, že jsem vyspawnu lucky slime. Myslím, že dává, když nějakou slepici nebo něco takového, tak tě dá nějakých asi 200-300 písků, 1000 nebo já nevím, nějaká. Mám 3 čikadu, 6 karotek, 6 slimeů a 4 pogofruity.
tady je ten tabík, že jo. Tak a tady vidíte toho mutanta. Largo Slamu. A vlastně... Jak to říct? Kdybych se vlastně chtěl vzít domů. Protože jste milý, máme na kočky, samozřejmě i psy. Ale spíš jsem takový kočkomil. A neříkejte, že to není rostomilý. Hej. Vyhazím tady pinky slaníky. Musím být tabíka. Poslední. Tabík. Hop hop. Tak a mažeme domů. Mám moc věcí. Tak. Jeden jedna. 15 hodin odpoledne. Nebo je 3 odpoledne. Mám nějaký mail a na to se podívám, až půjdu spát. Tady jestli vůbec půjdu spát, jestli to stihnu. Mám plnou životu, mám plnou staminu, pěkné to ouká. Tak a mutant. A mutant. Mutujte, jasný. Ne, já už ani nevím. Uj. No. Já už ani neumím mluvit. Zbylý karotky dáme sem. Ale nežer. Ty budeš žrat por. Tak a máme mutanka. Resto milíku. A máme šenky. Slepič. No pro náme plotí. Tak nic. Začíná se nám připozdívat, takže ještě půjdu sehnat pár polortíků jídla a tak dále. A hačko aktivujte. Jo. Já bych vám to přeložil, ale já umím dobře anglicky, ale nejsem dobrý na vysvětlování, ale na překlad přesný. Bych vám to nějak přiblížil, co to znamená, ale pokud byste to chtěli, tak klidně vidět do komentářů. Já se budu snažit vám to překládat do češtiny. Tady jsou naši milovaný mutanti. Tak. A pár lortíků. Dobíků. No to je takový fun fact. Oni je zajímavý, že slémové mají jako bobky lord, ale jako to vylučou jako... Ne, to je jedno. Ať se o to nebudem bavit. Hergo, co si si beru domů slaníky? Tak, máme pár plorků, abych udělal. Tohle je taková čilovka. I když. Jako tahle ta hra se platí za penízky, ale aktuálně jich moc nemám, takže jsem si to sehnal zadarmo. Bylo to těžký, ale zvládl jsem. Pokud byste na to chtěli tutoriál, tak napište do komentáře. Samozřejmě až nějaký peníze budu mít, tak rád podpořím a kvůli se tady malinčinu. Velice rád. Teď mám jinou možnost, těším tomu tě slepicky. Jak tě hodím. Ne! No. Tak.
toulit, jako... Už bych strašně chtěl Lord Collector. Abych prostě mohl automatizovat tu... A ty se dostal ten tu Lord kolekci. No, už se začíná snívat, takže já bych... Co tady říká Mrkev? Co se tady dělá? Hop, mrkvička, mrkvička. Hop, jdu se vyspat. Tak, stan mail. Co pak někde píšete? Rise and shine. Jasně. Ona vlastně jako, pokud chcete vidět nějaký lore k příběhu, tak tohle, tak si to klidně zastavte a přečtěte si to. Je to jenom jako o tomhle světě a takhle. Není to nic jako mega důležitýho pro hru, jenom takový perfekt. Sleep until morning. Return to orange. Tak. Teď si jdeme pozbírat portíky. To je naštvaný, to je město. Obo. Ladí takový i rostomý zvuky. Uhu. Jako takový zvláštní písek. Vezmu tohle, ne, ale... Co je takový zvláštní? Co? Jdeme za 7. Jasně, takže když tohle je v plusu, tak ostatní jsou v minusu, a když tohle je v minusu, tak ostatní jsou v plusu. To je logika. Lepší logiku jsem nikdy v životě nevěděl. To mi věří. Podáme další portík. Tak, jupneme se sem, jestli si můžu něco koupit, ale pochybu. Ukáž. Na všechno z těch 300 tady. Třeba ještě malinko peníze. Jeden portík do pečic. Port jeden jedinej. Dejte mi ho. Já si ho najdu. O, plortík. Jeden mi stačí. Jeden mi bohatě, bohatě stačí. Jdeme ho prodat. Hop, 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 hop. Tak, bum. 354. Pojmu penízku. Nevím, jak se tam měla jmenu. Přemýšlím, třeba něco tady z toho. Hele, vím, že se bude ho... Buď tohle, nebo tohle. A nebo jít ještě mě. Ty... Co tady zas? Tohle mám koupat nebyl. No nic, tak já si koupím... Asi... Co bude? Tank booster. Hop. 4 penízky. S krásným východem slunce toto video zakončím. Takže mějte se u dalšího videa a čau.